Já vás zdravím u tohoto videa. Tohleto video bude takový můj nečekaný nápad a vydáme se na výlet. Vydáme se na výlet tady z Ruby a představuju vám nového člena naší rodiny. Ariu! Takže dneska si vydáme na výlet k vodě. Beru sebou kočku a beru sebou Rubinku. Vůbec nevím, co o tom mám čekat. Nevím, jestli jsem se nezbláznila úplně. Arie jsem vyrobila takovej postrojek. Nevím, jestli tam bude vidět takovýhle postrojek. Myslím si, že to stejně moc nebude fungovat. Ta kočka je naprostej blázen, říkám jí démon. Aria jí moc neříkám, vážně jenom démon a ďábel. Vůbec nevím, jak tady ten výlet dopadne, viď Rubinko? Viď Rubinko. Uvidíme, co z tohohle toho videa bude, no, zkrátka dobře. Takže jdeme naložit zvěřinec do auta a jdeme. Před námi to vypadá nějak takhle. V mém klíně to vypadá nějak takhle. Myslím si, že Rubinka už je hodně připravená se jít vykoupat. Tohleto pískle bude muset čekat na břehu. Nebo uvidíme. Uvidíme, zkusím jí smočit pacinky, uvidíme, na co na to bude kočička říkat. Momentálně tady mám v klíně. Můj nikomu to někdo není. Krásné počasíčko a my si to míříme s Rubinkou a s Ariou na pláž. A tam sebou plácnu, teda aspoň já sebou plácnu. Ruby se bude vykoupat a já nevím, ta tam bude tak všebožně různě možně líst a tak. Tak jako na to dělává. Jež hop, hop. A je tam. No Aria je tak trošku jako vlez do prdelka, protože se teďkon všeho jako bojí. Nebo ne, že bojí, ona je fakt jako v klidu. Ale musíte jí být se mnou, protože pak když není, tak má hrozný strach. Ježiš, to je paráda. Čau, cicíku. Čau. Ježišmarja. Ty jsi skočila do vody. To je pášák. A už je na mě. Už je tady. Ježiš, ty jsi u miminka. Vy jste zlatíčka. Co vyhlížíš ty? Je tady další den. Tady za mnou takhle leží Rubinka. No a já jsem nabyla přesvědčení a zjištění, že Ruby hodně smrdí. A taky ještě máme pořád spoustu zimní srsti. Takže dneska jsem se tady sešla s mým furminátorem, nebo jak se tomu říká, je to vyčesávač zimní srsti. Takže teď jí budu vyčesávat její zimní srst. Myslím, že z ní vyčešu minimálně další 3 psy. A až jí vyčešu, že bude úplně snad už bez té zimní srsti, protože už je strašný teplo, tak tady mám s sebou šampon a kondicionér a vydrbují, vykoupují a mám tady taky kočku. Jenom jsem ještě chtěla říct jednu strašně zajímavou věc, řekla bych vtipnou, ale ono to v tu chvíli vůbec vtipný nebylo. My když jsme si přivezli Arinku domů, tak týden, co jsme jí měli doma, si zlomila nohu. No, hrozně kulhala, jela jsem s ní na veterinu, tam mi řekli, že má zlomenou nohu, tady vám dám fotku rentgenu. Nevím, jestli se v tom úplně vyznáte, ale zlomila se to v hrozně blbém místě v lokti. Veterinářka řekla, že jí noha buď zakrní, nebo už bude do konce života kulhat. 14 dní jsme měli separovanou, aby nemohla z ničeho vysokého skákat, aby se jí to nestalo znovu. A ta kočka, co si zlomila tu pařátu, je tamhle na tom stromě a už po třetí mňouká, že chce, abych jí sundala dolů, ta kráva. Promiňte, že jí tak říkám, ale jako promiňte, ale já tam teď musím kvůli tomu líst nahoru na ten strom a musím jí sundat. Ta kočka je démon. Tak pojď. A mě kaušáš. Ty hajzliku. A už máme tamhle hromádku trošku. Tak dámy a pánové, tak to dopadlo naše česání. Ruby, to je neskutečný. Upozorňuji, že jsme takhle česali minulý týden a kolik z ní chlupů vypadalo, takže jako hrůza. Hrůza.
Máme tady takového mrtvého psa trošku. Mami. Máme vykoupáno. Já jsem celá zachlupená, mokrá a špinavá. Ale pes je čistý. To mi dělala Hanča, byla u mě. Nenapadlo mě vám to třeba natočit, jak jsme se sešli, no to je jedno, dělala mi copánky. Tak jsem tady s Meginou. Právě řešíme, že Meginka už má týden oteklou nohu, ale po konzultaci s veterinářem jsme jí nenasadili antibiotika a hej, nech mě bejt. A otoky jako strašně moc teď konc plaskl, tak z toho mám radost, nebo ne moc, ale jakoby pořád to tam je trošku vidět, vidíte, že tady je to takový větší než tady. A i ten kloup je větší, ale ten otok jako spadl, takže mám z toho radost, že to jako ustupuje. A super. Strašně mě deptá, že se jí rozpletly tady ty copánky. Proč? Proč se to muselo stát? Ten kůň je ze spoda strašně vtipný zvíře, jo. A prdíte taky svým koním do pusy. Tady máme Jaspera. Koníci tady takhle chillujou u stáje, protože je teplo, tak se chodí. Tady v tom teple se právě koníci sem chodí schladit.